Tak dobré ráno všem, nebo podle toho, v jakou hodinu se na tohleto video koukáte. Moc nekoukejte na mě, protože já jsem spala asi 2 hodiny. Teď je necelých 3:30, my čekáme na taxíka, aby nás odvezl na letiště a letíme do Bruselu. Tak my tady teď asi jdeme už po třetí tam a zpátky na letišti. Abychom se zabavili, protože jsou 4 ráno. Máme ještě 2 hodiny do odletu, letíme v 6:15. Naposledy jsem teda letěla před 2 lety a musím říct, že od té doby tady mají radikální zlepšení, teda k dobrýmu. A to, že mají otevřený kavárny. Sice to je Starbucks jako sta, ale nebudeme poš lidi, protože kofein je potřeba. A to na nás je dost hodně vidět. Tak jo, tak koupili jsme si kavčo v kostě, nějaký sírový sandwich a citronový muffin. A nevím jak vy, ale já to naprosto miluju, ty nápisy z kosty. Did someone say cake? A bachelor latte did never. To je naprosto sladký a skvělý. Co bys nám pověděla? Že je skoro 4:30 ráno, takže si dáme hodně brzkou snídaní a si musím osladit kafe, když ani ho nesladím. Ale pak nemám na to, abych to zvládla bez cukru. A pak se připravíme ještě asi na nějakou výstavu v historii letiště, protože máme pořád ještě strašně moc času. Kdybyste si mysleli, že nesedíme v kostě, tak máte pravdu, sedíme v nějakým Brico Expressu. Zvláštní specerce, ale to je zákona. Vlastně tady půlka lidí spí na stolech, takže jako si myslím, že to nikomu nevadí. Do Bruselu. Úspěšně jsme se ubytovali přes Airbnb, což byl docela porod, že jsme nejdřív hledali metro, pak jsme hledali cestu z metra, pak jsme se snažili spojit s tím hostitelem, který mi nejdřív nebral telefon, pak ho naštěstí zvednul a vyzvednul nás. Takže jsme se ubytovali, ale jenom jsme tam hodili kufr a vyrazili jsme do centra, trošku prozkoumat Brusel a zatím to vypadá, mě to trošku připomíná Berlín. Uvidíme, až máme přímo v tom centru. To je hrozná zima. Jakože ještě před chviličkou svítilo sluníčko a nádherně se na něm sedělo, protože úžasně vřálo. A najednou se ta obloha zadekovala a dalo se do deště a je dost slajvák. Takže tady stojíme v nějakém podchodu a čekáme, jestli to trošku přejde a pak vyrazíme někam do parku. A teď mám pocit, že jsem slyšela zahřmění, takže... Je to dešť. Vtipný je, že vždycky zmokneme, když chceme jít do nějakého parku nebo když se procházíme po parku. Takže očividně Brusel nám nepřeje procházku po zelení. A teda docela vtipný je, že prší a do toho tady svítí slunko. Tak snad se tak chvilku ty mraky roztrhají a budeme moct pokračovat v procházce, protože se nám fakt nechce znova tahat deštník. Nemluvě o tom, že on ten deštník stejně moc nepomáhá, protože jak fouká vítr, tak se ten dešť věčně otáčí a nedá se pořádně schovat. Určitě se vám ještě rozmáhá.
Chcete se pokochat krajinou? Jestli se vám zdá neodráží? Že Brugy jsou zatím na první pohled naprosto nádherný. Hlavně je tady strašně moc domečků z těch krásných červených cihel, který vypadají nehorázně pohádkově. Když tohle to na co koukáme, tak ptáný domeček to je opatství. Nebo bývalý opatství. Každopádně teď jsme se najedli v takovém moc příjemném italském bistru. Půjdeme se tady ještě trošku pokochat po tom historickém jádru, protože tady kam člověk vejde, tak narazí na nějakou zajímavou historickou budovu a potom se nalodíme a propujeme se tady po kanálech na lodičkách. Asi 7:30 ráno a my teď vyrážíme na vlak do Ostende. Tak. A už mi napadá, co bych vám řekla. Je nekřesťanský brzo. Dneska to vypadá, že by mohlo být docela hezky. A Brusel se pomaličku probouzí. Lidí tady ještě moc není, ale teda Brusel je už teď naprosto šílený. Právě dorazili do Gentu a jdeme nějakým mírným tempem do historického centra. Tady to vypadá trošku jako Florencie, nebo náš bytnej nám řekl, že Gent je taková druhá Florencie, tak jsme na to zvědaví. Hlavně, že bych teda někdy byla ve Florencii, abych to mohla porovnat, ale uvidíme. Hlavně z nádraží je to asi 2,5 kilometru, takže se nejspíš pořádně projdeme. Před chvilkou nám ukazatel ukazoval 2200 metrů, takže nás ještě tak 2 kiláky čekají. Že umřem.